Já jsem Typek a dneska tu máme test vymetní krabičky. Mělo by to se udělat jen takový plamínek, ale můžeme to zkusit. Já si to na chvilku položím, takže nic neuvidíte. Si vezmu zapalku. Zapalku to je jedno. Teď fuká. Teď fučí. Ne, já si to zapalím někde jinde. Za věc, já si to zapalím. Je to. Tady si to zkusím a to položím na zem. Počkejte na chvilku. Ne, nefuč. No to fučí. Fouká vítr dneska nějak. No, aspoň. No, hoř. Jo. Je to, jak jsem říkal ve videu, lepší se zapalnicí, ale tak. Níma. Už to je skoro, už to vevnitř. Takže jenom takový, no. A je to hoří, čoudí. A to je prostě vše. Takže zase to je z mobilu, tak snad se něco viděli. Ale to tam je. No, takže jen takový plamínek. Vše. Prskavka na dohy. Takže jestli se vám video líbilo, tutoriál, tak hoďte like. Odběr, jestli ještě nejste. A u dalšího videa se nemůžete těšit na nic, protože ještě nevím, co bude. Takže čau.